Přátelé, pokračujeme dál v sérii za Anglii v rámci hry Evropy Universalis 4. Vítám všechny stále diváky, vítám i nové. Děkuji dopředu za každý like, za každý komentář, případně další podněty. A doufám, že se kanál bude dál rozrůstat. Takže ještě jednou vítejte a jdeme na to. Tím cílem, kterým teďka jsem si tak nějak na konci předchozího videa zadal, bude asi s největší pravděpodobností Británie, ne ta naše, ale ta francouzská Británie, protože tím můžeme smazat Francii, protože Francie má spojence ještě v podobě Lorraine a papežského státu, tak proč toho nevyužít a nezaútočit separátně nejdřív na Británii a na Francii. Nicméně ještě teda půjde o to podívat se, o co nám tu v podstatě půjde. Asi počkám. 195. To je kolik? To je, abych se nepletl, 4 měsíce ještě. Zvýšíme stabilitu. A tak to bych, když tak udělal potom, to zase není takový problém. Golden Age máme zapnutý. Takže to chce postavit akorát děla. Teď je otázka kolik, ale já mám pocit, že 2 stačí. Ale abych se nepletl. Oni ty děla jsou teda strašně drahý, jo, takže nejenom co se týče stavby, ale taky i na údržbu, takže doufám, že to vyjde tak nějak rozumně. Ještě by to chtělo to jedno, ale tak, Francie má 19 000 tady na hranicích, což je možná trochu problém. Jak jste si asi všimli, generál tam je jenom jedničkovej. Tak já trošičku doufám, že ale má 41 000. Kde je 70%? No, trošku se právě bojím. Je pro mě důležitá ta desítka nebo osmička nebo ne? Asi ani ne, takže bych si splnil tohle. Čím jsme si navýšili i diplomatic relations. Takže jsme teďka na 5. A tady je problém, že já nemám úplně kvalitní spojence, respektive spojenci jsou kvalitní, ale tady nasáčkovaný, tak mě to trošičku znervozňuje teda. No nic, utratíme těch 200 za stabilitu. A to je jedna z těch výhod, jak už jsem říkal v předchozím díle, té anglikánské církve, že vy nabíráte postupně tu power a můžete, když si to dostatečně hlídáte, tak vlastně kontinuálně můžete utrácet za ty bonusy, které vám to nabízí. V podobě merkantilismu, dukátů a nebo stability. A to je možná ve výsledku z dlouhodobého hlediska možná trochu výhoda oproti těm ostatním náboženstvím, protože tam jsou plošní bonusy a ne vždycky jsou tak kvalitní. Nicméně třeba co se týče protestantismu, tak když tam máte 100 church power, tak jedna z těch možností je vybrat si, a teď jestli se nepletu, tak je to 10% morálka armády. Nebo něco takového. A to je docela masivní právě výhoda, takže já si počkám ještě na to jedno dělo. On tady má 4 dokonce. Nepříjemný. To je celkem nepříjemný. Ale nemůžu s tím otálet dál, protože máme pořád výhodu
co se týče vojenské technologie. Ale válce nám pomůže Portugalsko a Rakousko, což je výborný, protože Rakousko ho bude zdržovat z té druhé strany. Tak nám držte palce. Tak, já dám defenzivní edikt. Ano. Tady dám taky defensive edikt. A tady zatím žádnej nedám, protože to není stát. On to musí totiž obět přes to kán, takže... Teda pitomec takhle obě. Budu muset dohnat. A jak vidíte, tak se právě vrhnul. Nevím, jak tohle udělal. Musím... Ne. Jak to? Někde tam... A proč teďka ty rebelové jdou na mě, sakra? Picardy dobito. To bylo sakra podivně rychlý. Takže musím tak trochu doufat v Rakousko, jo? No, to slyším teda dost nerad. Dobrý, už to vzdal. A výborně, Savoy, Call to Arms. No, ale bez té pomoci by to asi úplně nešlo. A ne, tohle teďka nechci. Já chci odblokovat jeho... Případný loďstvo, kdyby se tady nějaký objevilo. Zkusím tady někde. Ono je tady to Anžu. Chce to novýho vojevůdce? Nějakýho... Ambrose Somerset, ten bude nagelovaný, ten bude špatný. Tak taky že je. OK. Dobře. Tak tohle bylo nečekané. To se přiznám, že to jsem fakt nechtěl. To nebylo plánovaný, prosím vás. Abyste si nikdo nemysleli, to není dohoda s paradoxem. A trade efficiency for its by lose one mercantilism, anebo... Jo, mercantilism is right. Tyjo. Co zkusit, kam jedou? Když on je tam asi... On je tady asi vychytá, no. To já nevím, proč Portugalci jsou takhle hloupí, proč jedou úplně takhle debilně. Může jet po pobřeží. Jo, nemůže, ono je to blokovaný tady tím. A kam jede ten motorej? Aha. Tak Rakousko snad trochu pomůže, no. Ježíš zase sickness. A tak diplo. Dobře, už nechci vaší pomoc. Tak teď se tady vyblokovali sami. A já zapnu edikt i tady. By jim to trvalo ještě o trošičku díl. Tak, zkusíme tu něco. Musíme tu něco dobít. Nevím, proč vyjedeš sem, když tě potřebuju v Siege. Tohle je taky taková hloupost, o tom jsem mluvil už v některých z předchozích videí před nějakou dobou, že
že když útočíte na hrad, když jako obléháte, tak vy když potom detečnete nějakou tu armádu, tak aby jste tam měli dostatečný počet vojáků jenom na to, jenom na ten sieč, tak je problém v tom, že se vám detečnou právě ty děla, který vy potřebujete, ale v tom sieči, takže je to úplně debilně vymyšlený. Tak Castilie zdědila trůn po Aragonii, takže rovnou vzniklo Španělsko. Není to nějak velký překvapení, takže trošičku musím teďka doufat v to, že musím trošičku doufat v to, že třeba Castile vyhlásí válku Francii. A ježišmane, co to tady zase je? Desire of Flesh. Londýn, 15 let, to ne. Nějaký ty dukáty jim teda dám. Zároveň opustil svoji pozici. Takže třeba jeli prestiž. Co? On vyraboval Picardy. Rakousko devastovalo Picardy, barbaři. Au. To je hnus. No, tady se to ještě postupně nějak, tady odsud budu potom se co nejrychleji zdrhnout. A směrem sem na sever. Protože by se mohlo rychle stát, že mě sem přijede a něco mi tam dobije. To já úplně jako nechci. Vypadá to, že ten přístav je tady. Tak, pery máme taky. A rychle teda zase dál na sever. A 50 tisíc, no, to je krásný. Takže ty jedeš sem. Tohle nestihnu podle mě, když je dobrý, že on se to tady rozdrobí. Tak, nice. A chci udělat vlastně takový koberec právě tady ze zhora. Tohle sjednotíme. Dobijeme tohle, s těmahle pojedeme sem. Tohle je jenom takový trochu zdržování. Aby se pak dali tady sjednotit ty armády, protože tu, jak jsem už říkal, kombinovaně máme mnohem větší sílu. Teďka tady všechno to tady podoráží to Rakousko. Což je moc příjemný vidět. A zkusím se tam ještě nějak možná zapojit. Tak. A jdeme sem. Doufám, že no, když do toho ty Rakušáci jdou, tak se musíme samozřejmě přidat. A samozřejmě jsme to projeli. Ale to snad ani tolik nevadí. To nám nevadí. Tady se taky něco podráží. A Britany ne. Přemýšlím teda teďka nad tou Francií, co z nich teda dostat. Tohle by bylo jako hodně fajn, sebrat jim hlavní město. Ta koalice by byla ale velká, no to je špatné.
No nic, tak uděláme. Úplně jednoduchý. Uděláme totiž tohle, tohle. Kolik nám dají? Daj nám 1100. A ještě můžou něco releasenout. Tak. To chce spíš někde na druhé straně. Třeba tohle by mohli. A ty já bych si pak mohl dát třeba jako vazaly. Možná. Když ne tohle, tak co tady ještě je na výběr? Tohle určitě ne, Bourbonés taky ne. Berry taky ne, Bar taky ne. A Armagnac je přes 100%, takže opravdu... Foa. Asi se to pravděpodobně čte Foa. A nevzniklo o tam tu třeba Foie Gras? Když nad tím tak přemýšlím. Ona jednou to nechce, jo. Dobře, no. No tak mu seberu v tom případě jenom ty dukáty. A vykašlu se na něj a zaberu Britány. No ale furt je to ještě 17, takže furt by to ještě teoreticky s něčím šlo. Třeba papežský stát. Zruší, no, totiž. Okolo jako 5 prestiže zadarmo. Je v pohodě. Zase jsme ho trošičku přidusili, přiškrtili. Takže si myslím, že dobrý výsledek. A co se týče teda... Dobrý, tohle to je fajn. To je skvělý výsledek. Tady nic není, že jo? Tak. Z těch 1000 teda samozřejmě oni získali většinovou část, protože prostě vybojovali většinu těch bojů tady na východě. No a to znamená... To znamená, že máme... No, tak, že máme splněno. Tohle pryč. Conquer Britany, takže tady máme permanentní nároky teďka. Čímž ještě možná podívat se, jestli bude přepočet nebo ne. Nevím, jestli se to teďka právě musí kórovat, radši počkám do konce měsíce a udělám to potom. Zruším edikty. Už se na to dokonce i začínám zvykat, že to tady je, takže... Takže je to fajn. Tak, výborně. Přepočet máme hotovej a zůstalo to tady, takže od toho... Nejdražšího to vezmem. No, protože přišel o spoustu dukátů, tak teďka bude mít asi problém s udržením i armády. To se uvidí, zkusím se podívat. Tohle nás nějak zvlášť nezajímá, ale proč ne? Tak, já chci vypnout forty. Přes těma penězma je to trochu na štíru, no. Teď vydělávám. A ono teďka se utrácí dost za tu korupci. To je daný tím, že nemám korunu to ještě, ale tak se nedá nic dělat. Samozřejmě něco platím za misionáře. Takhle. A třeba neighboring countries. Ansbach. Limberg, Goslar, ne, nechci.
military leader. Archibald Cornwallis. Ten byl zrovna dobrý. Tak vám najmeme nového. Daniel, ne, tohle zní přitepleně, to ne. Ne. Christopher Cromwell, jo, to je takový významný jméno, to bude určitě dobrý. OK. No. Jak to říct? To jako nebylo úplně ideální, no. Tohle můžeme vypnout. Problém je, že asi velmi brzy umře taky král. A už se vydělává. Je to teda těsný, ale už se vydělává. Tím, jak se doplnila ta armáda. Už je to tak. No a něco málo mi tady stackwipely, jak jsem to měl po té jedné rozdělený, tak se to tam asi nějakým způsobem podoráželo, takže to je nepříjemný, no. Tak. A další. 144 měsíců. To je 10 let. Tady bych potřeboval na sílu misionářů. Bohužel to se jen tak konat nebude. Absolutismus není špatný, ale asi zase standardně pojedu tou cestou produkce. Ať se vydělají trošičku víc ty dukáty. The Love of the Devoted. Novina. Naše láska k pravé víře nezná hranic. Jo. To jsem rád, že jste rádi. No, z těch minus 10 to teďka půjde pomalu. No a pomaličku se musím začít bát. Vyplo. To jsem teďka utrácel, co? Heavy ships, light ships. To dám radši tohle, ať se to zlevní. A takhle. Pojedeš třeba sem. A těhle 16 transportních lodí třeba sem do zálivu. Takhle je tady pěkně schováme. Je tady nějaká exploration. Uvidíme, jestli to k něčemu vůbec bude. Pardon, už jsem zpátky. Conversion successful. Tak, co tady máme? To je ta osmička, o který jsem mluvil. A to už můžu vlastně beztrestně utrácet. Protože tyhle ideje mám kompletní a tady jedu na religious. Bylo by fajn získat právě tu sílu těch misionářů. Ale vzhledem k tomu, že teď potřebuji kórovat, tak to asi nebude úplně tak snadný. Katolik zíl, no. Katolik zíl tady taky nějaký je. Korupce zase. To je hnus, ta korupce. Tak a debata. Kolonista plus 1, Global Settlers, to je hodně dobré. To je hodně dobrý. Když jenom na 10 let, ale jako klidně. Church Power vám dám, to se nabere, tohle to je taky v pohodě. Dukáty ani ne. 8 mil power a jsme tam. Tak, máme druhýho kolonistu a to je důvod právě, proč ho poslat zase pracovat dál. Tak, send kolonist. Tady po
pojedou chlapci. Ty bijou to tam. A já si teďka mezi tím objevím ten zbytek, abych mohl přeskočit na tu Floridu. Tady úplně nevím, co je, ale... Ani si jak nějak neuvědomuju, že tady někde byl takovýhle malý ostrůvek. Jak nad tím tak přemýšlím. Otázka, kde to bude. Aha, no to jste toho teda asi objevili hodně. Třeba takhle zkusit to pobřeží, ale se obávám, že asi moc nevyjde. Škoda je, že nemůžete, dokud nemáte hotovou tu kolonii vlastně, tak vy nemůžete odtamtud jakoby dát tu exploration dál. No, že byste přeskočili, že bych udělal jakoby tady nějaký zásobovací místo třeba a z toho zásobovacího místa bych pak přeskočil třeba dál, že bych objevil zbytek Ameriky, z Ameriky třeba sporem do Austrálie a z Austrálie pak třeba Indie, Čína a tak podobně. Tak to bohužel není možný. A já jsem to mohl asi rovnou přehodit tyjo na to. Teď už je samozřejmě pozdě, no. Tak bude to o tři víc, no, až umře vládce, tam sice ty vojenský budou míň, ale to se nedá nic dělat, no. Tak a co my chceme? Prachy, anebo... To je na 10 let, trade efficiency plus 15%. Trade... Kolik by to bylo? Skoro jednou tolik to určitě nebude. Hlavně Švýcarsko, teda Merk, no. Embargo. Padesát diploje, ničem. Teď je otázka, jestli já bych díky tomu byl schopnej za 10 let vydělat... Bylo to 10 let, že jo? Jo, 10 let, 600 dukátů, to je 60 dukátů ročně, 5 dukátů měsíčně. Myslíte, že mi to přidá 5 dukátů měsíčně? Já si myslím, že úplně ne. 15% trefishing nemůže přidat 5 dukátů. To by bylo ještě jako jednou tolik pomalu, tady odsud. Já si myslím, že ne, takže si myslím, že těch 600 se vyplatí víc. A já za těch 600 hlavně můžu postavit nějaký budovy. No, tady zrovna ne. To se určitě vyplatí. Trade ne. No, o army budu přemýšlet až potom ve chvíli, kdy budu mít už peněz jako nadbytek, řekněme. Kdy začnu vozit zlato z Karibiku. To samý camp, to teďka nemá smysl. Local defensiveness, ramparts. Teďka, jak předělali ty budovy vlastně, tak to dokonce dělá něco jiného. Sailor increase. A nebo klasická manufaktura. Že to vypadá to, že vlastně oni sjednotili ty dřívější stávající budovy, jako je mlýn, a další, jako farma, tak to sjednotili asi dost pravděpodobně pod manufakturu. Mám 27 jenom, ale no, to je málo. Ty manufaktury já budu potřebovat až později, to radši postavím tři tyhle ty. A určitě tady ještě tyhle. A je to samé, jako kdybych postavil jednu tu manufakturu. Akorát s tím, že ten profit z toho bude tak trojnásobný možná.
Tak, přemýšlím. Ještě to udělat. Čekat. Když on tady bude jezdit s loděma, tak on je stejně uvidí asi. Portugal is no longer considered a great power. Kdo je předběh? Dánsko je předběhlo. My jsme čtvrtí. První je Španělsko. To Španělsko to má našlápnutý, no. Ten Ming 176% technologie. To je masakr. A tady ještě vidíte vlastně novinku, kterou jsem neukazoval. A to jsou hegemonie. Že když jste hegemoni, tady vidíte, máte měsíční příjem aspoň 1000 dukátů a another great power monthly income less than England. Jo, takže by musel mít někdo míň, nebo asi ostatní, nevím teďka, jak je to přímo počítaný. Tak v tu chvíli always get the following benefit. Že tam je snižování war exhaustionu, spy detection, mercenary manpower, což je docela dobré. A overtime as power grows, gain. Jo, a postupně jak nabíráte sílu, tak produkce, disciplína, autonomie v teritoriích a na maximální síle governing capacity plus 20%. Čímž oni vlastně dorovnávají ty governing capacity, když hrajete třeba World Conquest, nebo když prostě používáte ten blobbing, tak oni vám vlastně tímhle tím způsobem pomůžou. Army greater than, tyjo, 1 000 000 vojáků. Nebo heavy ships víc než 250. To je otázka spíš jako vzdáleného endgameu, protože ani jedna z těch věcí, těch 1000 dukátů si myslím, že se dá, ale že se to ještě dá, ale ten zbytek je masakr. Tady je 250 velkých lodí, už jenom ta údržba stojí 125, polovinu zhruba, nebo víc, bych se nepletl. Jo, 0,53, no tak zhruba víc, o maličko víc teda. A tady ještě armáda o velikosti 1 000 000 mužů. To jen tak s normální zemí neuděláte, no. Bude tak možná otoman, pokud se nerozpadne, tak Ming, a to bude tak celý. A samozřejmě nějaká z těch velkých zemí, pokud se rozroste, třeba Španělsko, my případně. Ale i tak museli byste dát, myslím si skoro 100%, že byste si museli dát ideje na kvantitu, abyste to nabrali, protože tam je díváme se. A kde to hledám? Tady. Quantity. Tady je modifier plus 50%. Jo, takže byste museli dát minimálně tohleto, aby se vám navýšila ta manpower. Tak, kdo umřel? To byl tenhle. No jo, byl. Tak to je pech, no. To je teda pešek. No, teď by se mi hodil ten, co mi ho to tam předtím nabízelo. Dva rukáty, to není velký zázrak.
No, jak vidíte, tak ta power se nabírá docela i rychle. Bohužel teda teď to jde pomalu, co se týče těch, co se týče toho konvertování, no, teď je to teda pff. A dokonce se zastavil ten progres, mám pocit. Zastavil se i progres, takže nám to vyplo. Vyplo nějaký modifikátory, který jsme měli tady. Chtělo by se to teda nějak dostat k těm dalším. Discovered any province in the colonial Eastern America colonial region. No a tam nejsme proč? No, tady je to víceméně jedno. Uvidíme, jestli to nějak bude fungovat. Kolonie teda nerostou úplně nějak závratnou rychlostí, ale si myslím, že ještě půjde. Ve chvíli, kdy tam spustí jedna, tak už to pak půjde. Tady už vidím i to pobřeží, takže pecka. Tak a určitě to teda utratíme a utratíme to za zase za stabilitu. Já si počkám na těch 200. A utratím to za stabilitu. Tak máme plus 2 a pak, jak jsem říkal, tak to budu utrácet za ten zbytek. Auč. Proč chcete zase administrativní? No nemůžu vám teďka dát admin. Guadalupe changes to katolik. Ne. Samozřejmě jsem si kvůli tomu teďka musel půjčit. Ferrara, 48 let. Teď je trošičku problém, že tady není asi moc zemí, které by se mnou chtěli do aliance. Flandry, to bych si teda pomohl. Nebo Holandsko. Flandry dokonce minus 1. Anglican evangelism a aggressive expansion. Holandské je to víceméně to samé. No, ještě se nevytvořily ani ty ligy, ale je vidět, že už je na tom hodně špatně. 41 Heretic Princes. Teď je škoda, že se vlastně už ani nepodívám na bulu, respektive na papežský to okýnko. Local Missionary Strength. No, to se vyplatí. Pohodě. Diplo můžu utrácet, to je v pohodě. Chce to taky srovnat právě ty jednotlivé technologie, protože když je máte moc od sebe, tak to není úplně dobrý. Tak. A objevíme teď to východní pobřeží, což by nám mohlo dopomoct právě. No jasně, tam to stejně nestihnete. To by nám mohlo dopomoct k té Floridě už.
Něco se tam konvertovalo samo, ale... Kde to bylo? Aha, počkat, já tady mám ještě katolický Limerick. To bude zase někde tady. Jo, tady. Limerick a nebo... Jo, obě dvě tyhle ty provincie. Connaught. Asi. Obě se konvertujou a tato je rozvinutější, takže pošlu tu armádu sem. Asi stejně jako vy teď neslyším muziku, takže se jenom přepnu na chvilku sem. Samozřejmě velký bratr mě zase hlídá, jestli jsem pořád u počítače. A ptá se mě. A zase Desire of Flesh. Kdybych mohl být sprostej, tak na to něco řeknu, co jsou. Že se na to nevykašlete. No, tady bychom je rozvedli. A no, tady přijdem zase o prestiž. A tady přijdem o dukáty. No, všechno z toho budu potřebovat, protože budu potřebovat za pár let zase prachy na embracenutí a případně na armádu, až budu bojovat zase jinde, takže... Filozofr opustí... Diplomatic Reputation. No, jako... 150 dukátů, anebo Local Unrest. Minus 10. Philosopher is executed. Without a sufficient explanation, this act will be seen as tyrannical and create unrest in London. And the surrounding area. Takže nejenom v Londýně, ale v přilehlých oblastech. No a to na 15 let nechci. Se zbytečně přicházet do prestiž taky nechci, takže hold, jak jsem říkal už několikrát, peníze se musí nějak, výborně, konečně. Settler chance na 50 let, pojď mi. Fully colonized province in colonial Eastern America. OK, takže potřebuji někde tady vyzískat. Získat nějakou teda kolonii, což teda bude asi tady. Je to rozdělený těhle tou jednou, což mi nevadí. Uvidíme, co nám to tady nalosuje. A tak tu zase bereme. O 10% navrch je to fajn, bude o třeba 2 dukáty, že jo? Skoro. Vlastně nebude, protože musím platit jemu. Nevadí. 139, tady to postupně roste. No a už tady toho není moc, co bychom byli schopni konvertovat, takže to je trochu problém. Samozřejmě, když budu mít tu stabilitu, tak to ještě možná půjde, ale nic... Nic dobrýho to není. Minus 12, ty lidi mě fakt nemají rádi. Se chci takhle zaháčkovat, dokud to jde. A přibylo tam třeba něco dobrýho? Co ne, co?
Tam bude velký střet se Španělskem, to už cítím teď, že to bude do budoucna velký problém. Portugalsko mě má rádo, to je v pohodě, ale to Španělsko je teda... A Španělsko teďka bojuje už v Mexiku, takže z nich bude získávat ty prachy. To je trošku problematické. Rival Rakousko, no. Portugalsko, Rakousko, my. Se tady nic víc neděje. Burgundsko je v RE, takže tam toho moc neuděláme. Pešský stát nás taky logicky nemá rád. A Savoy samozřejmě kvůli tomu, že mají oni opinion of heretics. To je nepříjemné. Udržovat vztahy takhle, no. Ono asi není teda kde, koukám. Chci sebrat něco tomu Dánsku konečně, ale... Frýsko, Volgast... Kolik mají sílu? 37... Takhle není úplně špatný, no. Exploration finished. Výborně, pokračuj. Pokračuj do Karibiku. Stavět nechci. Výlost claim, jo, to bylo na těch 15 let ten Reykjavík. Ten Island. No teď už ten Island nepotřebuju. Troubo. První kolonie bude hotová brzy. Tady. Takže mám volného kolonistu a toho pošlu sem. Transport ship, cože? A tohle je jako co? Dobře, to uděláme. Jo, já jsem se teď úplně lep, co to má znamenat. Taky je něco. Pošleme je sem, mezi tím on tam dojede. To bude takový úplně ne natěsno, ale nějak se trochu ty lodě poničí, no. Za to, že tady budou stát a zároveň to bolelo. Zároveň teda, než tam přijede ten kolonista, 60 dní, 2 měsíce. Takže ještě měsíc. A tak. 10 dní, už jsme skoro tam. Tak, zakotvit. A co já chci? Admin. Tak, tady to hnedka vymlátíme. Já on už kolonizuje tohle. Takže já budu muset kolonizovat tenhle ten zbytek. Tady taky něco má. Teď je trošičku špatný, že musím vozit jakoby tu armádu sem tam, no. Teď je to trochu nepříjemný, protože mě by se šiklo, kdybych měl... Když možná by to i šlo... Dělám to takhle. A pokazuje zase zpátky. Že tady to je přes ostrovy, tady to nebude jen tak.
Tak. Vy sice trochu pochcípali na těch lodích, no, ale se nedá nic dělat. Já s těma pěti tady už to postupně to pobřeží nějak jako dobiju, to je v pohodě. Tak, už vidím i Floridu. Takže tím cílem bude kolonizovat takhle to pobřeží. Španělsko si nechá ten vršek, Portugalsko bude mít Kubu, to je taková jejich standardní činnost. No a já si postupně počkám zase na Francii, asi zřejmě. Ty zíloti jsou tady nepříjemný. Jsou na 90%, ty jsou tady. 365, to ještě nějakou dobu potrvá. Jo, a vidíte, teď už vlastně, jak mám tu jednu provincii svoji, která tato, tak už tady ta loď, tak už tady ta loď normálně zakotvila a můžu vyrážet odsud, takže to v pohodě. Akorát vlastně, co se týče té oblasti, odkud vlastně, nebo kam až můžete kolonizovat, případně teda objevovat, tak to závisí právě na tom, kde máte hlavní město, jo, takže Není to tak, že byste odsud vyrazili potom zase v Colonial Range dál, ale prostě jenom objevíte to, co v tom Colonial Range máte. Nicméně jako přesunutá základna to funguje, takže to je taky dobrý. Tak, určitě dám tohle. To je to, o čem jsem mluvil už v předchozím videu, že by bylo fajn za každou konvertovanou za každou konvertovanou provincii, že bych dostal prestiž. A ty prestiže teďka není zase dost, takže se mi to bude hodit. 5 prestiž. Kde to je? Tady je prestiž. Nezájem. 10 prestiže. Admirál becomes available for duty. Nechci admirála. Špatnej, ale prestiž, děkuji. Teď mi tady naskákali noví mercenaristé, právě to jsem taky zmiňoval, že ty mercenaristé vám naskakují podle toho, jaký máte objevený to území. Takže vám tam pak nabíhají větší počty těch žoldáků, které jsou k dispozici. Tak vidíte, že tady už Španělsko má něco i u Mexika. Což je nepříjemný, ale z dlouhodobého hlediska to trošičku přibrzdí ten jejich postup. Tak máme další kolonii, takže ten jeden bude pracovat tam nahoře. A jeden bude pracovat tady dole. Tak. To jenom přeskočí takhle přes vodu, to je v pohodě. Tak do tohohle asi nejdem, chlapče. Ottoman Conquest of Lesbo. To je tady to někde nahoře, ne? Tohle. Jo, jo. No jo, když on je tady pořád Janov. A s kým teda oni jsou všechno? Janov, Rakousko, Ferrara, Papežský stát, Venice, Teodoro, Kyprus, Siena. To jsou všechno takové země jako... Ne. No a je to 144 tisíc. Hele, jako... Rakousko... Posloužilo jste svému účelu, ale... Do tohohle nejdu. Do tohohle fakt najdu. To by byla sebevražda. Třeba takhle tak celkuje, no. Jako, za běžných okolností
Kdyby třeba Francie byla už jenom poloviční, tak už bych o tom přemýšlel, ale vzhledem k tomu, že ty vztahy nejsou vůbec ideální a Francie má pořád třeba nějakých 40 tisíc, tak do toho jít prostě nemůžu. Protože dřív nebo později by ten otoman přijel, smazal by mi armádu a okamžitě obratem by mi vyhlásilo válku Francie. A to nemůžu dopustit, bohužel, takže... Proč já utrácím tolik za korupci? Stačí takhle? No, Dánsko se mi tady taky přestává líbit teda, ale... No, ten postup je zastavený úplně. Což je problém, no. To je fakt problém. Takže potřebuju tu jednu stabilitu, ta mi přidá sílu misionářů. A ideální by bylo, kdybych se dostal na další level tady. To jsou další 3% a už by se to rozběhlo. Musím to dát. Bohužel tohle počká, no. Armády taky není nějak zvlášť moc. Tak mě uražte, no. Mě štve, že to snižuje prestiž, no, když vás urazí. A takhle to necháte bej. Chtělo by to možná pak i zabrat něco tady od spoda a vyrazit do toho Mexika tady od spodu, dokud tady není moc zemí, protože ten Španěl to tady potom bude rozšiřovat a bude mít volný pole působnosti a to by pak do budoucna taky bylo špatné. Něco zajímavého, Ford Ferrara. Nic, co by mi pomohlo. Ono samozřejmě tím, že konvertuju, že konvertuju na anglikánskou církev, tak je to potom problém, že jo? Protože tyhle hlavní země v Evropě mě nemají rádi, takže... Tak, máme 200, šup, stabilita. Čímž se zapne zase misionář. Vidíte, že to pomaličku nabíhá nahoru. Není to úplně nějak jako skvělý, to zase ne, že ne? Ale lepší než nic, lepší než aby to nedělalo vůbec nic, že jo, takže... Můžu být na druhou stranu rád. To... O co se budu muset ještě postarat teďka v brzký době, tak je právě vojsko, protože ta trus s Francií je jen do roku 35 a to jsou další 2 roky. Dalších 9 vojáků by šlo postavit. To udělat takhle, dokud můžem, protože kdyby se pak Francie najednou rozhodla, že bude dělat bordel, tak jsem na to připravený. No, vidíte to? Aha, Francie. Dělají si ty nároky, dělají. Respektive jsme jim teďka objevili agenta, takže buchví, co tady vytvářel. Já stejně asi udělám to samý na druhé straně, takže s těma diplomatama já teďka stejně nemůžu dělat nic jiného. O to mě má překvapivě hodně rád. Minus 58. To je zajímavé. Common Rivals. Španělsko, Dánsko, jo, máme společného rivala Dánsko. Hmm.
by pak taky byla možná jedna z možností do budoucna. No, tak, hurá, další 3%. Tak se to zase rozjelo. Není to teda žádný zázrak, ale vidíte, je to 30 měsíců, to už se dá. A hlavně z toho bude ta prestiž, kterou já teďka potřebuju. A Atlantic South America, jo, tohle vezmeme. Portugalis na konci, no tak Portugalsko to tam přeskakuje, že jo, s, co to tam bylo. Rakousko nebo Dánsko případně. 1,8, jde hnedka okamžitě. Nabíráme prestiž, což je strašně fajn. Protože prestiž je na nule a tu já potřebuju taky. Protože prestiž nám teďka pomáhá ve vztazích s těma okolníma zeměma, které já můžu lehce naštvat. Výborně. Ještě by to chtělo teda nadrilovat nějakou armádu někde, ale tady nechci trilovat obě, kdyby náhodou zautočil. To jsou už zase. Ono je mu 72. A je to takový ku evník. Tentokrát ti dám prestiž, protože prestiž si neberu těma misionářema zpátky. Už se pomalečku blížíme i tady. Conquistador by byl dobrý, ale samozřejmě setleři jsou mnohem důležitější. Tak co Otomane? Už plus 28. Teď asi obrátí svou pozornost směrem na Rakousko. Z těch 28... Těch 28 nabere on jednoduše jenom těma bojema pozemníma a tady už vlastně od Benátek něco má. Tak a... Já jsem někde udělal nějakou... Tady to rozhodně nebylo. Jo, mně se dodělala ta jedna kolonie tady, takže já teďka udělám tohle a tohle. Vždycky o jednu víc. Teoreticky bych mohl dělat i dvě. Lidé mě mají rádi, to je hezky. Institution spread do 39. Teďka ale žádné instituce nejsou. Teďka je vlastně doba kolonialismu a to už všichni máme. Takže já nepotřebuju šířit instituce. Trade efficiency není špatná, ale 200 dukátů. Není důvod, to radši vezmu tu korupci, tý se postupně zbavuju, takže v pohodě. Španěl to tam má tak zvláštně. No a rovnou to můžu takhle utratit za urbanizaci. To je výhodný. Kolik nám to přidá? Nic. Jo, aha, tak teďka byl teprve druhý přepočet. Takže nějakýho půl dukátu nám to klidně přidalo, možná i víc. Dobrá. Tak, pojedeme dál. Tady to zase vymlátíme. A...
Co já vlastně diplomaticky můžu teďka dělat? Asi nic. To chce všechno. Support Rebels. Ty rebelové teďka fungují jinak, tak to by mě možná i zajímalo. To se pak podívám, až budeme na 60. Jestli se tam teda vyhrabem. To by bylo jako dobré, no. Tohle no, musím vzít. Tam je zase síla misionáře plus 1%. Bohužel teda nemám teďka toho kolonistu, ale nevadí. No moc se jim nechce teda. Au. Ne. Korupce. Church power. Admin. Tohle. No, tak jedině profesionalizace. Na tomhle si krásně ukážete, nebo vyzkoušíte, jaký máte priority. No a najednou proděláváme, protože je tam ta jedna kolonie navrch. A to už nechám být, no je to 16, to hodně. Po 8, tyjo, to je pomalu. Nabídnou to sami nebo ne? Jako mohli by. Vypršela nám trus s Francií. Dobře, no tak já to tomu Savojství pošlu sám. No, děkuji. Tak. Zase pomaličku pokračovat, polehoučku, ona to půjde. No, ale ty prachy jen tak nepůjdou. Jako není to naštěstí konec světa, jako jo, furt tam ještě něco. Něco půjde, ale... Ideální to rozhodně není. Clear Pope Colonial Mexico, která připadlo Španělsku. To papež rád dělá, no. Španělsko, nové Španělsko by mě mělo rádo. Ale ztratil bych dvě merkantilizmy. A už tak mě nemají rádi, co? No. To jsou přesně takový ty nepopulární rozhodnutí, které děláte strašně neradi, protože... No, hurá. Unity už je docela dobrá. A vidíte, že to chce docela dost cílu, no. Glorious will England be. Merci, to je přeci Francie. Tak jo, no. No, takže se to vrací tak nějak do normálu, což je ještě dobrý v tom, že to je 16. Takže když bych se zbavil té poslední, že bych dělal jen dvě, tak je to 10 dukátů plusu.
což je fajn. Navíc já můžu ještě sundat trošičku po korupci a začnu vydělávat. Tak, schválně se podívám na ty rebely. Protože tady, a jestli jsem to pochopil správně, aha, tak nic. Spy network by system merchants making progress to an uprising each month by 10% for a period of 5 years. You will also support them during the uprising. If the rebel gain power, they will become your ally. To je přesně ono, to je ta novinka, že vy je vlastně podporujete do té doby, než povstanou. A když povstanou ty rebelové, tak se stanou vašimi spojenci. Takže vy potom můžete vlastně jít s tou armádou jejich. Takže ty jeho armádě těch rebelů vy pak můžete pomoct. Což je skvělá věc právě. Vlastně nevím, jak moc a jak efektivně tohleto využívá. Jak třeba moc tohleto využívá ta umělá inteligence. Protože je to docela silný nástroj ve chvíli, kdy máte hodně peněz na to, abyste uživili ty rebely, tak je to fakt nebezpečný. No a tady už se teda dobojovalo. Otoman si samozřejmě sebral tyhle dva ostrůvky, to se dalo čekat. A to bylo asi všechno. To se dalo čekat, no. Není to nic novýho. A co já tady teda budu dělat? Já teďka budu dělat už jenom ty dvě provincie vlastně. Jenom ty dvě kolonie. Předtím, jak vypršel ten jeden kolonista, tak já teďka dělám právě tu jednu jakoby navrch a to je drahý. Třeba takhle. Postupně se to objevilo, takže je vidět, že Portugalec začal tady dole. Super, 2,4. To je krásný, když dostáváte tolik prestiže. Zvolíme levnější variantu. Co je tady nepříjemný, tak je to, že já nemůžu zaútočit třeba na to Dánsko, na který bych chtěl zaútočit. No, výborně. Tak, čímž máme Conquistador, ne. Karibik, Firefall, a dostaneme za co? Native Assimilation, 13 kolonií. 15 provincií. Liberty Desire in Subjects, minus 10%. To je hodně pěkný, no. To je hodně pěkný. Tak. Protože já můžu propustit teďka špatnýho. Což je tenhle ten Christopher Cromwell. S Bohem. A místo něj můžu dát klidně toho Conquistadora. Sice to není prostě klasický vojevůdce, ale je úplně perfektní. Tady to asi nechám. Agent byl objeven. Stejně tady nemůžu dělat nic jiného. Takže toho tam v klidu necháme. Bo i když já ho vlastně můžu úplně stáhnout a podívat se rovnou, jak tady na tom jsou. Už by mi pomohlo teda jenom Portugalsko samozřejmě. Nároků je tam, nevím jak to říct slušně, hodně. Proč oni mají jenom, 27 000 vojáků? Mají teda velký, koukám, že mají velký zálohy, ale... Taky mají 11.
Guaranteeing Independence of Burgundy, takže já bych zautočil na Burgundsko. Tak to bude výhodnější. Takže, To by pak chtělo... No... 49 tisíc, no. Ale oni by to stejně jako nevzali. Ale oni budou stejně i tak počítaný jako Cobelligent. Už nechápu proč. Jako je to HRE, takže asi proto, že? Navíc tady by mi nikdo nepomohl. Tohle ne. Jaký on tam má ještě vztahy? Knights, Strasbourg, Lorraine a Brabantsko. Tady nic. Lorraine nic. Junior Partner of Provence. Stejně nepůjde nic jiného, než teda jít na ně jakoby zpříma. A tihle mi nepomůžou. Ideální by bylo, kdyby teda nepomohli tihle. Ale rytířů se nebojím. Lorraine má tisícovku, to je taky v pohodě, takže tam největší síla je pořád jenom ta Francie, která má 27 tisíc vojáků. A to je velmi lákavý, obzvlášť ve chvíli, kdy já mám takhle silného generála, jako je Thomas de Clifford. Co já tady teďka vlastně vytvářím? Tohle bych nechal tady. Děláváme 11 dukátů. Tady půjdeme na limitu. Víceméně. Takže já zapnu forty. Tady to bude chvilku trvat, než se doplní. Tady vidíte. Kde to je? Tady to někde bude. Tady garrison. 2000 vojáků, takže tam chviličku to potrvá právě než Portugalsku, ne, taky Španělsku, cože, kašlem na papeže. Tady pár měsíců bude trvat právě než se doplní ta posádka. Proto je taky problém, když máte forty, když ty opevnění máte takhle na hranicích a máte je vypnutý, tak ve chvíli, kdy to nečekáte a on na vás zautočí, tak musíte prostě počítat s tím, jako by tam ty forty nebyly, protože ta posádka se doplní třeba jenom za měsíc jednou a to může být třeba fakt jenom kolem těch 300 mužů. A to je málo. To je strašně málo, to s tím nic neubráníte. Takže to vám pak dobijou hrozně rychle a je to problém. Tak, tohle máme taky. Budu volit spíš ty levnější varianty, to Guadeloupe je drahý, protože je to daleko. Guadeloupe je tady. Tady. Teď nevím, který z nich, myslím, že tohle, jo, to prostřední. A tady už jsem to vybil, jo. No, takže jenom počkám právě, až se mi doplní ty forty. Ideální by bylo, kdyby on ty svý forty neplatil, ale to se asi jen tak nestane. Gelre. Docela daleko od hranic, to je v pohodě. Nějaký Gelre, to se můžu vykašlat. Tak, no takže jako není už moc co vymýšlet, já si stoupnu s touhle armádou sem. Ne. S tou armádou já si stoupnu sem.
touhle armádou. Si stopnu do Anžu. Jakož můžu mít jenom 3, tak tady už nic lepšího nevymyslím. Mohl bych si tam nalosovat teoreticky i lepšího, ale... Ale proč? No a přemýšlím ještě nad tím, jestli by se nevyplatila 12. Protože tady je lepší infantry. Na 12, co bych tam ještě získal? Supply limit pro 50%, nic moc. Military taktika není špatná. A jinak nic. Ale zas tak daleko to není. 949. 949, to je Bajroko 200. 200 děleno 7 je 70 zhruba. 30, co to plácám? 30. 30 měsíců, to je 3 roky. Se mi tady nechce čekat 3 roky teda. Můžu pak udělat 12 a budeme na tom úplně stejně, takže jako proč bych to dělal? Morale of armies, no to budu potřebovat, takže toho vezmu. A vyměníme ho. Protože je i levnější. Tak, vy tady ještě něco jděte, South Atlantic. Třeba. Výborně. Zase zvolíme tu levnější nějakou variantu, třeba tady Shetlandy jsou levný. No hurá, rebelové. Tak si zabojuje. Stihnou? Stihnou to. Dobrý. Je to znát. Glory Seeker, wow, Prestige from Land Battles plus 50% a Army Tradice plus 50. Tak z něj děláme teda jako Terminátora. A přivezu si tu armádu rovnou sem. Protože se teď nemusím starat o rebely u sebe. To je taky velmi výhodné. Budou působit tak trochu jako záloha. Už má zase 40 tisíc. Ale proč? Je ono je to počítaný? Ne, já jsem blbej, já to totiž, ono je to počítaný tady s tím. French Cavalry 6 tisíc. Takže nepočítám s tou kavalerií. Já si myslím, že máme poměrně navrch, že bychom to měli dát. Tak. Fuh, už jsem se lek. Global tarif, jenom budiš. A teď to chce teda tohodle. Co je to protestant, no ale budiš. Church power, dáme si prachy, protože teďka budeme utrácet prachy v té válce, no, budeme, no, uvidíme. A to bude asi pro tenhle ten díl všechno, abych to zase zbytečně nepřetahoval přes tu hodinu a půl a aspoň budete mít trošičku motivaci podívat se na další díl, takže vám děkuju za pozornost. Děkuji za připomínky, za každý like, případný sdílení. Uvidíme se u dalšího dílu. Uvidíme, jak to dopadne s tou Francií. Tak se mějte krásně, ahoj.